Tak vážení posluchači, vítejte u dalšího dílu podcastu První kolej. Dneska je mým hostem Tomáš Chludil. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Já vím, že vy jste šéfem vlastně týmu designérů ve skupině Škoda. Co ten váš tým má na starosti, nebo co vlastně ty designéři dělají v tom vašem podání? No, já bych designéra popsal jako takového architekta, který se stará prostě o ten celkový návrh, tak trošku vidí do všeho, ale potom to dál rozvádí s těmi projektanty. A my vlastně v tom procesu toho vývoje, tak jsme od začátku do konce, od nějakých prvních skic, kdy během nějakého výběrového řízení tak chystáme první návrhy pro zákazníka a potom, když uspějeme v tom tendru, tak dále ty návrhy rozvíjíme a potom jsme u projektu až do realizace, kdy potom dohlížíme na to, jak ten produkt vypadá. Je to teda napříč celým tím portfoliem produktů, jo, tramvaje, metra a tak dále, nebo vy třeba řešíte nějaký úsek? Víceméně jo. Snažíme se obsáhnout celé to portfolio, nejvíce děláme tramvaje, elektrické jednotky, teď děláme více i metro a chtěli bychom v budoucnu i autobusy. Chtěli bychom samozřejmě všechno. A ještě jsem zapomněl novinku lůžkové vozy, tak to je teďka nová věc. Design lůžkových vozů, to je docela zajímavý, to si myslím, že k tomu se moc lidí v České republice nedostane. No, je to tak. A lůžkové vozy už tady s námi nějakou dobu jsou, ale v poslední době se zažívají renesanci, vrací se zpátky, i konkurence teďka uvádí na trh nové rekonstruované vozy a myslím si, že je to fajn produkt a když člověk cestuje na nějaké kratší vzdálenosti, tak nemusí využít letadlo a může jet takhle víc udržitelně lůžkovým vozem a ještě si u toho třeba odpočinout, vyspat se, nabrat síly. Ono to trošku zní, že to je vlastně kombinace různých skoro směrů nebo odvětví, protože když se bavíme přesně o tramvaji, tak tam asi předpokládám, nebo u všeho řešíte hodně ten zevnějšek, ale třeba u lůžkových vozů tam předpokládám, že musí být hodně velký důraz na to právě na to uspořádání vevnitř. No, my jako řešíme vnějšek, vnitřek, řešíme to vlastně celé. Jak jsem říkal, my musíme tak nějak o všem vědět něco a potom to všechno poskládat dohromady. My vlastně jsme zodpovědní za ten vizuál, takže to vozidlo musíme mít celé pohromadě, musíme komunikovat se specialisty na různé části a vlastně, když to vozidlo potom poskládáme, tak z toho děláme nějakou prezentaci a to je vlastně to, co potom ten zákazník nebo i veřejnost vidí. Takže v tom je jako ta naše síla a ta důležitost pro tu firmu, protože nakonec všechny zajímá, jak to celé vypadá. Samozřejmě to musí fungovat, ale lidi vidí hlavně ten obrázek. No to se možná zeptám, protože laicky si říkám, jak moc velkou možnost máte ty věci měnit. Jo? Já vím, že vlastně asi možná se dostaneme k několika projektům, které jste dělali v posledních letech, ale člověk by si řekl, tak jenom vymyslíte vůz metra a vlastně pak to jenom skoro copy-pastujete na další. Nebo jak je tam vlastně, proč každý ten vůz třeba vypadá trošku jinak? Je tam více kritérií, především to mění ty požadavky zákazníka, protože ten zákazník má určité požadavky, jak chce, aby to fungovalo, jak chce, aby to třeba vypadalo a my máme nějaký svůj základ, chtěli bychom samozřejmě ta vozidla, ta naše řešení, která jsme vyvinula, používat co nejvíce, ale ty modifikace tam jsou vždycky. Takže prostě je to něco, s čím přicházíte vy, jako tohle nějaký náš brandový jazyk nebo designový jazyk, nebo jak tomu říkat? A pak se to prostě ladí na to, aby na ty specifikace toho každého projektu. Je to tak, máme svůj vizuální styl. Ten se snažíme aplikovat napříč všemi produkty, ale ta kritéria jsou vždycky trošku jiná. Občas ten zákazník úplně nemá představu, jak to má vypadat, tak tam nabízíme to svoje řešení, ale jindy je to naopak tak, že má přesně definované, jak to chce, dokonce má i navržený ten design a my se pak snažíme se tomu co nejvíc přiblížit s tím naším produktem. Řešíte takový ty běžný designerský věci, jakože klient chce tuhle barvičku a vy mi vysvětlujete, že jiná barva by byla vhodnější? To se občas děje, ale většinou, myslím si, že ti zákazníci už většinou mají nějaký svůj vizuální styl, který jim vytvořilo grafické studio a jsou připravení a my to i vítáme, protože potom nám to i ulehčuje tu práci a většinou ten vizuální styl jako je dobrý. U tady toho jako
průmyslového možná designu, už to tak říkám, předpokládám, že musí být velká spolupráce s těma projektantama, s těma jako techničtějšíma profesema, který to pak možná uvádí jako v praxi nebo propočítávají a tak. Jak to funguje u vás, možná tady ta jako spolupráce nebo ten vztah mezi váma a dalšíma lidma, kteří to možná zpracovávají do těch technických výkresů? Ta spolupráce je na každodenní bázi, kdy si pravidelně voláme, máme nějaké pravidelné schůzky a je to nějaká diskuze, snaha najít nějaké nejlepší řešení s tím, že tím, jak jsme za těch 5 let do té firmy už víc prorostli, tak už se jí známe a jakmile jde o estetiku nebo o ten vizuál, tak se vždycky ozvou a nějak to spolu řešíme. A samozřejmě my máme občas tendence to trochu, neříkám komplikovat, ale přicházet s nějakým novým řešením nebo to udělat trošinku jinak a pak je tam nějaká jako debata, občas víc bouřlivá, ale většinou vždycky dojdeme k nějakému kompromisu. A je to pak dobrý. Mě by zajímalo, když trošku popíšete, jak vlastně takový ten typický projekt vypadá, jo? Od jako vlastně toho začátku do konce, jak jste říkal, že to je celý ten proces. Takže jako začíná to teda nějakou vizualizací, nějakou nabídkou? No je to tak, že město nebo zákazník vypíše nějakou specifikaci, jak by to vozidlo mělo vypadat, připraví se nějaký základní layout té tramvaje, uspořádání. Já teď budu mluvit konkrétně o tramvajích, protože to je mi asi nejblíž. Připraví se nějaký layout, pak se taky u nás přemýšlí, které vozidlo třeba je tomu nejpodobnější a pak to nějakým způsobem skládáme dohromady. A my většinou nějaká data už máme, takže jsme schopni relativně rychle připravit nějaký první náhled a pak jdeme podle těch jednotlivých bodů toho zadání a řešíme, jestli je potřeba nějaká modifikace toho čela, jestli má teda ten zákazník nějaké speciální požadavky a do toho to potom promítáme a chystáme nějaké prvotní návrhy. Většinou se rovnou dělá už ve 3Dčku, děláme k tomu nějaké skici, ale ono to úplně nedává smysl. No. Takže spíš jdeme rovnou do toho 3Dčka a potom ty naše návrhy potom si vyměňujeme s těma projektantama, ověřujeme, jestli to plní všechny ty požadavky a nakonec postupně dojdeme až k nějakým vizualizacím nebo animacím, podle toho, co zákazník chce. Vy jste zmínil, že ty skici možná nemají dneska takový smysl. To mě možná zajímá, jak se změnila ta práce z ty poslední roky, jestli vlastně je to mnohem víc z toho 3Dčka a tady těch věcí, nebo jaký ty nové technologie do toho vstupují. Skicování je krásná věc, jenom on ten proces je občas tak rychlý, že není prostor se těm skicám věnovat nějakou delší dobu a dělat je jako napěkno, jo? Že to jsou nějaké, jako my ty skici nějaké máme, ale jsou to takové rychlovky a nechceme to pak úplně zveřejňovat. A spíš nám jde prostě o to jednak jako stihnout a jednak být efektivní. Jo? Jednak být efektivní a my už jako většinou víme, co s tím v tom 3Dčku a už to hledáme rovnou tam. Takže to 3Dčko je jako úžasný nástroj a nakonec děláme prostorové produkty, jo, je to prostě fyzický objekt a ta skica je často zavádějící a člověk si myslí, že to takhle vypadá dobře, že to funguje a pak v tom 3Dčku se mu to rychle rozbije. Takže možná i proto to občas trochu přeskočíme, abychom rychle došli k tomu ověření, jestli to funguje. No. Je to už tak daleko v vozovkách, že byste pak, já nevím, tomu klientovi nebo potenciálnímu klientovi nasadili VR braille a on by jako chodil po té ještě nehotové tramvaji, nebo to je nějaká hudba možná budoucnosti, nebo to vlastně vůbec není potřeba? No my už tam trochu jsme, my už teď to VR se snažíme víc využívat, máme na to ty nástroje. Zatím jsme to ještě plně nevyužili, ale myslím si, že letos už něco bude i prostě venku na veletrzích a je to skvělý nástroj, je to úplně jako ideální. Je to i pro architekty, designéry tady v tomhle odvětví, tak vám to umožní tomu zákazníkovi ukázat ten prostor. Jo, ten člověk se tam už nějak jako i cítí, vidí, jestli je tam toho prostoru hodně málo, jestli někde je tyč vysoko, nebo je to skvělý. No. To skvělý. Řešíte vy i až takový fakt jako detaily, jako použitý materiály uvnitř, jo? Jestli ta stěna bude šedá nebo tmavě modrá, když to přeženu? Řešíme. Samozřejmě máme nějaké standardní řešení, které většinou jako přebíráme, ale
jdeme potom až do toho detailu, kdy vlastně pak v pokročilé části toho projektu tak jako děláme specifikaci těch jednotlivých materiálů, barev, lesků, nějaké struktury. Takže pak tohle to zadáváme. Jsou v tom vašem odvětví, myslíte si, jako dneska nějaký zajímavý trendy? My jsme naťukli to VR, ale jo, jako vlastně já nevím, jak dlouho tuhle práci děláte, ale jako mění se to vlastně? No on je ten obor, jak to říct, nechci říct konzervativní, ale jako dlouho se to vyvíjí, ty produkty, ale pak taky dlouho vydrží, jo, takže se ty produkty, nebo my máme i takový přístup, měli by se navrhovat nadčasově, protože tady budou fakt dlouho, budou tady prostě 20-30 let. A ty trendy jsou rychlejší, ty trendy se prostě točí po pár letech, takže myslím si, že nemá smysl se zrovna jako ohlížet na nějaký současný trend, protože než se to vlastně ta tramvaj vyvine, vyrobí, začne jezdit, tak možná už ten trend bude úplně jiný. Jo. Takže buď to jako předvídat, anebo jít nějakou nadčasovou formou, nějakým minimalismem, čistotou a to je náš přístup. Minimalismus, čistota. Nějaké jako racionální využívání tvarů, návaznost těch linií, toho dělení těch dílů, to je jako důležitá součást. A já to pořád vnímám, teď zase mluvím spíš o tramvajích, ale pak máme ty elektrické jednotky, tak že ta tramvaj je nějaká součást toho města, nějaká architektura na kolech a měla by nějak fungovat v rámci toho města. Možná by neměla tak moc strhávat na sebe pozornost. Já vždycky jako říkám, že my jako neděláme nějaký design luxusního vozu, který je dělaný na to, aby právě jako připoutal pozornost, aby se každý ohlédl. Tak u té tramvaje je samozřejmě důležité, aby šla vidět. Jo, tam prostě máme spousta prvků, které tu viditelnost zlepšují, ale ten samotný design už podle mě nemusí tak jako trčet v tom městě. Měl by být nějaký jako specifický, mělo by být rozpoznatelné, že tohle to je tramvaj pro třeba Prahu, ale nemusí zbytečně strhávat pozornost nějakým šíleným tvaroslovím, nějakýma jako zbytečně ostrýma liniema, které stejně za pár let jako omrzí. Je pravda, nevnímáte trošku třeba teďkon, já nevím, jestli se to jenom zdá, jo, možná to jde zpátky k těm trendům, takový to vlastně jako vracení se toho starého, jo, přece jenom jako ty starý tramvaje třeba v Praze lidi stále vídají a teď jako mám pocit, že viděl jsem i nějaký přesně vlastně tu jednu modernizovanou tramvaj Jany Marešový a vlastně to takový trošku jako někdy návrat k těm starým časům nebo k těm starým modelům. Mně přijde, že ty věci ano jsou nějaké jako retro, ale zároveň jsou právě nadčasové a nejvíce se tam jako mění ty technologie a ty materiály a ty prostě pak definují i tu podobu, jo, že jsou prostě nějaké jako tvarování těch oken, jo, nebo nějaký, jo, třeba světla se hodně mění, že jo, prostě jako místo nějakých jako žárovek, tak máme prostě teďka, že jo, všude ledky. Takže to potom jako mění ten design, ale co se týká toho tvarování, tak tam mi přijde, že jsou to nějaké jako univerzální principy, jako něco je víc jako hranaté, něco je víc kulaté, jo, někde je jako to víc polygonálně tvarované, někde je to víc jako rádiusem. A tady tyhle ty věci se takhle jako točí a přijde mi, že i v tom našem oboru, spíš v tom našem oboru to tak jako běží souběžně oba ty trendy podle toho, kdo to dělal. A za mě je to jako v pořádku, jo, jsou města a přijde mi, že to jsou města spíš jako na sever a na západ, které přistupují spíš na ten jako minimalističtější design, takový jako klidný, jo, že ta tramvaj není nějaký rychlovlak, ale spíš právě taková ta loď, co pluje tím městem. A proto i ten design language je takový klidný, je čistý. No ale pak zase jsou jako jiná města, která tam do toho chtějí trošku ten automotiv, víc to přetvarovat, jo, mají prostě rádi tu show. A běží to jako, jo, není nějaký jako trend, že by si člověk teďka jako vyskládal nové tramvaje a vyčetl z toho, jak ta tramvaj se dneska dělá. To rozhodně ne. Jak jsme na tom v České republice? Je to spíš ten severní styl? Jako, a nebo ten... Přemýšlím, jak na to odpovědět, protože my jsme jsme hodně těch tramvají do Čech dělali, Škodovka, takže je tam Ostrava, tramvaj, je tam Ostrava, Plzeň, teďka i Praha, Brno. No spíš asi tady ten jako severní klid, čistota, o to se snažíme. Je nějaký třeba z vašich projektů, na který jste se podílel, něco takového, a ne si oblíbenýho, nebo něco, co byste vypíchli, něco, kde máte pocit, jakože jo, to byl super projekt? Oni ty projekty byly
každý v něčem jako jiný, zajímavý, bylo tam spousta výzev, ale teď kromě teda té poslední pražské tramvaje, ze které mám velkou radost, tak mám rád i tu v Brně. Možná je to i tím, že jak jsem z Jižní Moravy, tak já vždycky přes to Brno pak jedu, takže ji docela často potkávám a vždycky rád vidím. No to musí být vlastně jako skvělý benefit té vaší práce, ne? Že vlastně ty produkty pak člověk skoro každodenně může potkávat a vidět vlastně to, co jako viděl v tom zárodku někde v té skice úvodní jako jezdit. No, je to tak. No, samozřejmě pak se s tím jako je spojené i to, že když se to třeba někde nepovede, tak to člověk se potká a kouká na to, ale jo, já mám na tom oboru rád, že navrhujeme věci, které si pak může vyzkoušet a může používat skoro každý. Což je to takový jako inkluzivní produkt, nebo produkty, rodina produktů, které fakt může jako zažít úplně každý. Takže to na to mám rád, že se s tím, že to dělám jednak jako pro všechny a že se s tím všichni můžou setkat. Řešíte vy i takový detaily? Teď jsem si třeba všimnul, třeba v metru, že v Praze byla nějaká debata, jak jedna z těch sedaček je vždycky jako do boku a že teď to bude jako nový standard, že se budou montovat některé ty sedačky do boku. Jsou i takovýhle jako věci vlastně jako ve vašem ranku možná? Nebo to už vlastně řeší nikdo jiný? No ten layout, ten většinou už je nějakým způsobem zadaný, ale jako určitě tam byly prostě chvíle, kdy jsme jako řešili, jestli tam prostě třeba dát jednu sedačku navíc nebo ne, jako v zájmu toho, aby tam bylo víc prostoru pro to, aby se tam líp pohybovalo, aby to bylo průchozí. Takže občas jo, ale ty layouty a takové to celkové uspořádání, tak to my máme prostě nějaké koncepce připravené a většinou se z toho vychází. Jo? A pokud ten zákazník nemá fakt nějakou specifickou potřebu, tak se do toho úplně nešahá. Ale no zrovna tady ta otočená sedačka, to je jako zajímavé téma. No. A já nevím jak vy, ale já teda mám rád tu, co právě jakoby otočená směrem jako do uličky. No? Že jsem člověk, která jako... Jo. Že prostě... A dává to smysl. Dává to smysl takhle, no. No, jak se pak třeba řeší přesně tady ty debaty, máme tam dát o sedačku víc nebo míň, jako na jednu stranu víc míst pro sezení, na druhou stranu jako míň místa, jo. Protože předpokládám, že to někdo teda musí rozhodnout. No, tam jsou pak nastavená kritéria, podle kterých se to hodnotí a tam je asi nějak jako zadaný počet sedaček, za které jsou určité body, nebo nějaký počet míst pro stání, za které jsou taky nějaké body a jde o to prostě vychytat ten poměr, aby člověk vyhrál ten tender potom. Takže není to úplně o tom, že bychom si my jako řekli, co se nám líbí, ale ono dost záleží na tom, jak si to ten zákazník celé zadá. Protože ten jako nejlépe ví, co potřebuje a pak my mu něco nabídneme a pak je nějaký dialog. A má ten zákazník skoro tak řeknu jako i designový lidi na své straně? Nebo si vlastně, jo, nebo vlastně spolíhá pak na vás a je to třeba nějaké komunikace mezi váma a tím zákazníkem? No, jako jsou oba případy, kdy ty designéry měli ne úplně svoje, ale nějaké si najali a ti to s náma potom řešili a to byla jako zajímavá zkušenost, když do toho vstupuje právě další designér. Ono samozřejmě většinou tam je nějaké to zadání od toho dopravního podniku a my už potom jim jdeme samozřejmě jako naproti a nabízíme nějaká řešení. A teď tady v tom případě těch dalších designérů, tak tam byl další člověk, který měl ještě svůj názor a prosazoval určité věci a jako občas to bylo náročné, ale myslím si, že ten výsledek potom jako byl dobrý. Že to občas může pomoct, že ten externí designér, ten subjekt jako tlačí ještě na některé věci, které bychom my jako firma už třeba tak moc měnit nechtěli a on to jako na to tlačil a pak se přišlo třeba na něco jako zajímavého, co pak jsme využili. Předpokládám, že do těch jako materiálů, designu a takhle, že tam je samozřejmě v těch tendrech velká část toho i nějaká cena. Jo, stává se, že vy třeba to chcete jako udělat nějak a pak se řekne, hele, ale musí to být tady jako o tolik levnější, tak nebudou tady ty hezký plasty, ale budou tady ty levnější plasty. No, je to tak děláme nějaké návrhy. Tak já to furt beru tak, že my jsme návrháři, my můžeme udělat návrh jako dražší a řekněme pěknější a pak nějaký jako levnější, který taky jako vypadá dobře. Jo. To, že to vypadá dobře, to je nějaký základ. A pak ať se rozhodne zákazník. Jo. Je to nakonec o penězích. Jo. Je to samozřejmě o penězích.
No, to je prostě realita všude. No, chápu. Jak vlastně funguje ten váš tým? Kolik tam je lidí, nebo jak to máte rozdělený? Máte to právě takhle třeba, že někdo dělá vyloženě tramvaje, někdo dělá metra? Je to tak. Je nás tam teďka 7, s tím, že máme 2 lidi, nebo ono se to tak nějak přirozeně rozdělilo, protože ta specializace je potřeba kvůli tomu, že je potřeba pracovat efektivně a samozřejmě pak pro toho designéra je fajn si občas tu náplň práce jako zpestřit a dělat něco jiného, ale nakonec přirozeně se to rozdělilo tak, že jsou lidi, co dělají elektrické jednotky, tramvaje a metro. Kvůli tomu, že jsou v tom efektivní a třeba i často navazují na to, co už vytvořili, ale po těch 5 letech už jako cítíme potřebu to jako trochu protočit, jo, a ty lidi jako vystřídat. Pokud je ta možnost, tak proč ne, no. A myslíte si, že to vlastně funguje i z hlediska toho, jo, já nevím, jako přenášení možná toho know-how, ale tady něco jsme vymýšleli na metrech, možná by to šlo použít i tady? Jo, tak oni ty produkty jsou si jako dost podobné. Jasně, mají jako podobnou funkci, že? Mají podobnou funkci a ty principy té práce jsou hodně podobné, takže člověk, co dělá tramvaje, tak pak jako může naskočit do toho metra. Samozřejmě mu to nějakou dobu trvá, než se v tom zorientuje, ale jako ten princip je podobný. Ale že bychom úplně jako převzali něco přímo jako copy-paste, to se úplně neděje. Zase jako má to odlišnosti. Sice asi pro většinu jako lidí třeba jako nepostřehnutelné, ale úplně to převzít nejde. No. Je to třeba vlastně metro a tramvaj, tak je to pořád jako jiný druh železnice, pak co se týká vlaku, tak to je úplně jiná kategorie. No a dá se v úzovkách, já nevím, jezdit přesně takhle pro inspiraci někam do zahraničí? Má smysl pro vás jako jet se kouknout, jak vypadají japonský vlaky a snažit se to trošičku přiblížit třeba do českých vlaků? Zajímavé je, teď byli kolegové na dovolené a oba dva posílali fotky tramvají. Jo. Už mají takovou jako profesní deformaci a jasně, že když člověk někam jede, tak prostě se na to kouká a jako neděláme úplně výlety, že bychom prostě vyrazili někam do Japonska kouknout na vlaky. Ale bývá pravidelně velký veletrh, celkově jako public transport v Berlíně, což bude teďka i letos v září, tak tam se chystáme a tam právě se jako sjedou všichni ti výrobci a jsou tam ta vozidla vedle sebe na kolejích. Tak to je vždycky takový svátek pro nás na to kouknout. A pak samozřejmě člověk toho vidí prostě většinu na internetu, pořád to na něj všude, že jo. Padá, takže mám plné sociální sítě tady tohohle. No. Až jsem jako překvapený, jak mi to tam naskákalo samo. Jak to na algoritmus rychle zařadil. Jo, přesně. Jasný. No, přibližte mi ještě trošku, jak vypadá, jako, dá se říct něco jako váš typický den, jo? Nebo jako je to takový, jako že běžně 6 hodin trávíte v nějakém AutoCADu nebo v něčem takovým, nebo jak to vlastně si má člověk představit, pokud možná tu vaší práci nikdy nedělal? Tak většina té práce je před počítačem, buď člověk je na nějakých mítincích, kde prostě se společně řeší nějaké téma a pak je to 3D modelování nebo nějaká tvorba vizualizací. Samozřejmě občas jedeme třeba i právě do té dílny se podívat, když se něco vyrobí, tak se na to kouknout, jak to potom vypadá v té realitě a říct si, jestli to je jako to správné řešení. Ale to je spíš pak jako radost, jo, se na to jít podívat, vidět po třeba i jako 2 letech, to, co celou dobu člověk viděl na té obrazovce, tak vidí v té realitě. Tak to je dobrý, no. No to mě napadá, jak to jako typicky trvá třeba dlouho ten projekt, jo, přesně od toho nápadu nebo první vizualizace po to, že to vidíte už třeba reálně vyrobený? No, může to být 1,5 roku, 2, než se potom něco vyrobí. Ona se vlastně pak vyrobí většinou první tramvaj, která se pak nějak testuje a pak podle ní se vyrábí ty další. A trvá to dlouho. Teď jsme viděli vlastně minulý měsíc tramvaj, kterou jsme navrhovali v roce 2022. No, jako ono to prostě fakt to uteče, člověk už to pak trošku zapomene. Prostě to trvá, ale ono to je asi normální, to je i prostě u jiných produktů, i prostě v automotiv se to auto vyvíjí hodně dlouho. Je pravda, že máte pravdu, že to asi ve všem, no, než se přesně nastavíte výrobní procesy a všechno, že dostane se to do té výroby. Je to občas trošku, jak to říct, že člověk fakt čeká dlouho, jo? Že už by jako chtěl mít, jako vidět tu reálnou věc, jako ověřit si to,
jako dostat tu energii zpátky, protože do toho člověk dává po nějakou dobu tu energii, vidí to na té obrazovce nebo v těch brýlích a pak už se jako těší a prostě to trvá, jo? Když to u jiných jako oborů, třeba u grafiky, tak ten jako výstup, jo? Že udělá třeba web nebo nějakou aplikaci nebo nějakou knížku, tak to je rychlejší. No. Ale to je prostě ten obor a to takhle prostě vždycky je, protože ten vývoj je dlouhý. A to je jak v pořádku. No. Taky to tady potom bude fakt dlouho jezdit, takže je potřeba to pořádně promyslet. No, ještě mě možná na závěr napadá, vy teda jako designéři sedíte v Praze a jestli se nepletu, tak funguje to teda tak, že vy jste designéři pro celou skupinu. Vlastně škoda. Nebo jak to je vlastně nejčastěji? No taková je vize a vlastně se k tomu pomalu dostáváme s tím, že teď se snažíme, teď víc spolupracujeme s kolegy z Finska, kde vlastně má Škodovka pobočku. Tam se dělala ta finská tramvaj, jestli se nepletu. Je to tak. Je to tak. Takže snažíme se jako proniknout do celé té firmy a ono to původně bylo tak, že vlastně Škodovka ten design nakupovala externě, měla různé studia jako v rámci těch zemí a teď se to snažíme nějak sjednocovat jako z mnoha důvodů a je to takhle asi správně, protože je to pak efektivnější a jsme i víc schopni jako držet nějaký styl, mít to prostě všechno pod kontrolou. Tohle to je něco, co i třeba konkurence, nebo některé firmy konkurenční to tak mají, že mají to jedno jako in-house studio, které má třeba i více poboček po světě, když jsou to jako ještě větší, když je to ještě větší firma. A je to všechno jako pohromadě. Protože ono je to pak i pro tu firmu samotnou jako jednodušší prostě přijít za náma, než potom jako kontaktovat někoho zvenku. A ono je předpokládám, jak jsi to říkal, jako nějaký ty vztahy, pak už to lidi znáte, že jo, možná ta komunikace je jednodušší a rychlejší, když člověk furt vlastně řeší to samý roky s někým podobným versus pokaždý to řeší s nějakým externím dodavatelem. No, myslím si, že jo, myslím si, že ty vztahy, tu práci, nebo ty dobré vztahy samozřejmě, tu práci se efektivňují a pak si prostě víc jako věříme a myslím si, že to je dobrý. A že to jde i jako vidět, že jako spolu prostě vycházíme na některých těch projektech jako dobře. Tomáši, jaký je třeba nějaký projekt, který teď konce jako těšíte, že brzo budete vidět konečně nevýsledek, nebo který se teď bude finišovat, třeba na kterém jste pracovali? No tak to je bezesporu tramvaj pro Prahu, protože ta vlastně se už teď pomalu začíná vyrábět a myslím si, že v tomhle roce by už měl být první prototyp částečně hotový, takže na to se těším hodně. Takže tenhle rok první prototyp uvidíte a příští rok by to mělo začít jezdit? Nebo nevím, jestli znáte vlastně. Já teďka tady nechci říkat zavádějící informace, ale nemám asi úplně aktuální přehled, ale myslím si, že tenhle rok by už se měla začít pomalu testovat, ta první, a pak v tom dalším roce se budou už vyrábět. Ale opravdu nemám ty aktuální informace. No, ale jako těším se na to, až je uvidím. Jasně. Tak a na tom vy osobně jste se podílel teda? No tam jsem měl vlastně na starost design exteriéru a vlastně interiéru. Samozřejmě my na tom spolupracujeme více lidí, jo, ale většinou to je tak, že ten celkový design tak má na starost jeden, a to jsem měl v tomhle případě já. Super. No tak jo, tak moc díky za tohle povídání. Já už uvidím teda novou tramvaj pražskou, tak si na tenhle rozhovor vzpomenu a budu koukat zvlášť pozorně na některé věci, takže díky moc za to a za představení vaší práce a díky za rozhovor. Jo, já děkuji za pozvání.